Ahoj, vítám vás u nového videa. Pokud jste viděli to předchozí video, kde jsem se snažil tenhle ten trávník srovnat, tak vám možná došlo, že už to není na mý nervy. No, udělal jsem to zkrátka špatně, koupil jsem nějakých 47 pytlů substrátu, snažil jsem se to tady tak nějak jako rozprostřít, aby to šlo do rovinky, což se úplně nepovedlo a prostě jsem si objednal trávníkáře. Aktuální stav je takovýhle, sekám to vřetenovkou, minimálně dvakrát týdně. A podívejte se, já chci, aby to vypadalo takhle. Tady těma obrázkama jsem se inspiroval ve facebookové skupině Anglický trávník a tohle to je ten cíl. No a máme aktuálně 25. května. A v úterý má přijet trávníkář, pan Petr Král, to je trávníkář, který je z Hradce Králové a který mě tady udělá aerifikaci, zapískuje to křemičitým pískem, dáme sem nový semínko a měla by to být travní směs, vlastně, která je učená na nízkou seč. A hlavně mělo by to být hodně rychlý. Musí se to teda hodně zalejovat, což u mě není problém, já jsem na jílu, hodně tady i voda stojí. Takže se do toho pustíme. Já teďka to jdu ještě nachystat, malinko to předpřipravím, takže udělám teďka vertikutaci, když jsem to neskoušel vlastně tady s Edvinem, a zkusím i vyčesávací kazetu, takže to takhle předpřipravím. A než pan Král vlastně dorazí, tak to ještě seknu znova na 9 mm. Vertikutace je dokončená. Prořízl jsem to, já nevím přesně, jo, myslím si, že to je tak na půl centiáku do hloubky, takže teďka je ten trávník ještě horší, což je ale normální. Ono to krásně tady vytrhalo. Jo, s tímhle se pracuje líp, než s Parksidem, který je ještě ke všemu do zásuvky. Parádní práce. No a budu to vyčesat. To bude pro mě taky premiéra. Všechno je připraveno, je i posekáno. No a tady, pro vaši představu, takhle by měl vypadat 3,5 tuny písku. Jsem trochu překvapen. Myslel jsem si, že to bude popravdě trošku větší kupička. Mám BDM před realizací. Já jsem teď ještě vzal vyžít na čem okraje. Ale je tady nějaká přeháňka, no, tak doufám, že to nebude moc nasáklý a že ten zítřek se uskuteční. Přeci jenom mám písek složený u souseda na parkovišti a moc dlouho to tam být nemůže. Tak snad to bude dobrý. No, dopadlo to tak,
jsem vzal smeták, všechno jsem to odmetl. Ještě jsem vzal vidle, trošku jsem to propíchal, ať ta voda opravdu se nejvíc oteče. A takže jdem na to. No a máme hotovo. Když pan král ráno přijel, tak popravdě z toho trávníku nebyl úplně nadšený, bylo to pořád podmáčený, takže jsme se domluvili, že to vyzkoušíme a uvidíme. Takže začalo se odstraněním toho mýho původního substrátu, který tam prostě dělal neplechu. A udělala se aerifikace, následovalo vlastně sbírání špuntů, potom se zapískovalo, jenom taková tenká vrstva, nechal se ten křemčitý písek uschnout, následně to vlastně zapravili do těch dírek, potom zase pískovali, to už dávali větší vrstvu a zároveň rovnali ten terén. No a když tohle to všechno bylo, tak se vlastně dalo osivo, přikrylo se to substrátem. Já jsem to teďka pohnojil a jsem šťastný, že už to je hotový. Teďka vlastně budu pravidelně zalévat, aby semínko nevyschlo a budu se těšit na první sekání a doufám, že to bude brzo a budu dělat všechno pro to, aby ten trávník byl perfektní. Tak mi držte palce a výsledek uvidíte už brzy. Mějte hezký zbytek dne. Čau.